milovníci oper určitě si vzpomenou na nepřehlednutelného představitele Kecala v Prodané nevěstě anebo vodníka v Rusalce, pana Eduarda Hakena. A já teď sedím s jeho dcerou, paní Marií Ulrichovou Hakenovou. Máte dvě jména. Vy se už 10 let pohybujete, dá se říct, jako nezávislá v politice. Jste teď, ano, co teď ano. Děláte? No, teď jsem ombudsmankou Prahy 5. No, vy jste vyrůstal vlastně v umělecké rodině, protože váš táta byl zpěvák a vaše maminka byla herečka. Uvědomila jsem si, že to má něco společného s mojí profesí dramaturga. A myslím, že to má i společné právě s tím, co dělala maminka a tatínek. Protože oni by bez diváků a posluchačů nebyli nic. Protože kdyby si tatínek zpíval sám pro sebe a maminka hrála někde doma, tak asi by lidé o tom nevěděli. Neustále se vracím k tomu, co maminka do mě vkládala, když jsem byla malinká a chtěla, abych uměla se vyjadřovat, abych se uměla pohybovat a abych třeba věděla něco o historii a hlavně o historii naší země. Nechtěl tatínek, abyste zpívala? A maminka, abyste hrála? Oba dva mi zakazovali všechny tyto obory. Já jsem začala, no protože, když dovolíte, tak to řeknu jejich slovy, dva u cirkusu stačí. Ono to něco takového je a já jsem byla ráda za tou kamerou spíš, protože si myslím, že člověk zůstává sám sebou. Vy jste vystudovala dramaturgii nebo? Ano, scenaristiku a vlastně ještě k tomu nějaké jazyky. Takže to, co si maminka přála, jsem splnila jenom z části. To, co si tatínek přál, tak možná více, protože on vždycky říkal, že hlavně musí být člověk slušným člověkem. Takže doufám, že trošičku jdou v té cestě pokračující v tom, co oni se snažili pro ty lidi tady udělat. Pokud jsem četla ve vašem životopise, tak vy jste jediná dcera. Jedináček. Oni se poznali dlouho spolu, takzvaně existovali, chodili, jak se říká. A pak se vzali vlastně už letití, takže jsem se jim povedla jenom já. Váš táta vlastně zemřel asi 20 let, je tomu ne? 20 let. To už bude příští rok 21 let. No a on de facto zpíval v podstatě pořád. Svého života se dá říct, protože měl poslední koncert v říjnu a v lednu potom nám odešel do lepších krajů. Tatínek, upřímně řečeno, to nikdo v podstatě neví, protože mě tak nějak, je to možná zvláštní, co řeknu, ale děkuju osudu, že jsem mohla být toho, když vlastně naposled vydechl a podíval se na mě. A to bylo v nemocnici a s maminkou se zažila úplně to též o 4 roky později a to bylo doma. My jsme měli nádherný přátelský, kamarádský vztah, právě protože byl mezi námi jaksi věkový rozdíl a zároveň, že oni mě vlastně vychovávali jako dospělou hned od dětství a mezi kamarády jsem měla úžasný lidi jako Ester Krumbachovou, která byla o víc než 1/4 století starší a mnoho takových vlastně kolegů, mých rodičů, takže já jsem se vždycky pohybovala mezi dospělými a musela jsem se snažit jako se s nimi vyrovnat nějak. Ale nelituju toho, že vlastně se mnou si hrála babulka, maminčina maminka, která byla vychovaná v klášteře. A vždycky prý říkala, to je škoda, že ty kláštery neexistují, protože by mě tam nejraději dala. Ale myslím si, že od ní umím, jak říkám o jazycích, jak jsou potřebné, tak z němčiny umím jedinou a to modlitbičku, kterou mě učila, když mě bylo asi 5-6 let. Měli nějaké problémy i politické? Veliké, veliké. A to by bylo na asi celovečerní film a možná ještě navíc. A jak z čeho vyplývali? No, tatínek mluvil velmi svobodně a tu povahu jsem asi zdědila po něm, tu svobodomyslnost. A maminka si to trošku, bych řekla, odnášela. Takže, jak jistě víte, byla to celá generace Národního divadla, a nejenom Národního divadla, herců, pěvců, i tanečníků, a i dirigentů možná, režisérů, všech možných, kteří znamenali něco a kdyby byly otevřené hranice, tak mohli v tom světě dokázat daleko víc, než v té době mohli. Ale buď to jim to nebylo dovoleno, anebo když měli vycestovat, tak dali nakonec přednost tomu Národnímu divadlu, které opravdu národ sobě postavil.
Vy jste tady s manželem. Je velmi zlatý, protože myslím si, že má hodně společného s tatínkem. A vždycky říkám, když se dívám nahoru, že s největší pravděpodobností mě ho rodiče poslali, protože my jsme se seznámili vlastně taky pozdě, když se to tak vezme, v roce, kdy zemřeli obě dvě naše maminky. My jsme o sobě nevěděli a myslím si to, že tatínek byl narozený v březnu a můj muž je také narozený v březnu, takže to taky něco znamená. Vy máte děti? Bohužel ne, nestihli jsme to. Nestihli jste to. A není to jenom proto, že jsem workaholik, to opravdu ne. Ne, tak to určitě, já myslím, že tohle se neplánuje. Ano, ano. Ale zatím toho nelituji, je to možná, že budu smutná na konci života, protože my máme ale tolik příbuzných a řekla bych dobrých rodů, že na obě strany, že je co předávat.